Všichni jsme nedávno prošli mimořádnou situací a skokově zavedli online výuku. S podporou Grow with Google vznikla série krátkých videonávodů. Inspiraci tu našli správci ICT, ředitelé, učitelé, studenti i rodiče. Podpořili jsme stovky škol, zavedli služby Google a kompletní G Suite pro vzdělávání. Pojďte se s námi nyní inspirovat, jak to, co jsme se naučili v online období, můžeme používat i v běžné výuce a v životě školy. Dobrý den, jmenuji se Lucie, jsem maminkou 5 dětí a se 3 z nich jsem měla možnost zakusit pozitiva i výzvy online výuky. My rodiče hrajeme významnou roli při vzdělávání našich dětí a spolupráce se školou může velkým dílem přispět ke zkvalitňování výuky nejen v online prostředí. Ptejme se, jak škola řeší používání online nástrojů při výuce. Seznamujme se s plány školy pro další rozvoj v oblasti informačních technologií. Snažme se aktivně zapojit do tvorby digitální podoby naší školy a podpořit tak budoucnost našich dětí. Některé školy již zavedly sdílené dokumenty s rodiči, sdílené kalendáře akcí školy, možnost konzultací s učitelem přes Google Meet či třídní zkoušky online. Informujme se, které z těchto možností by nám mohla nabídnout naše škola. Rodiče, jejich školy v minulých měsících aplikovali online výuku, se měli možnost přesvědčit, že online výuka se v případě potřeby může stát zastupitelným nástrojem k běžné prezenční výuce. Online nástroje nabízí formy komunikace, které vaše děti využijí při dalším vzdělávání a v zaměstnání. Dítě se učí pracovat s více zdroji informací. Informace nejen vyhledávat, ale také hodnotit a třídit, čímž posiluje kritické myšlení. Online výuka podporuje u dětí samostatnost, učí je pracovat s vnitřní motivací a stanovovat si priority. Z těchto důvodů by určité formy online výuky měly mít své místo při návratu do standardní běžné výuky. Jednou z nejdůležitějších výzev používání online nástrojů je dodržování základních pravidel počítačové bezpečnosti. Dítě by si mělo uvědomovat, jaký obsah o sobě a hlavně s kým na internetu sdílí. Bavme se s dětmi o tom, jaké nástroje používají a proč. Sami se můžeme dozvědět nové informace, strávit společnou chvilku se svým dítětem a otevřít témata, ke kterým bychom jen těžko hledali cestu. Zakazovat internet nepomůže. Dítě si najde cestu tajně a samo. Je lepší se s ním o tom bavit a zkusit najít společně alternativy, jak čas u počítače využít smysluplnějším způsobem. Každý online nástroj, a tedy i většina sociálních sítí, má jistý potenciál vzdělávání. Online nástroj je jen zprostředkovatel obsahu a záleží na dítěti, jaký konkrétní obsah bude konzumovat. V případě potřeby najdete více informací ohledně počítačové bezpečnosti na internetu. Podpořme bezpečné používání online nástrojů tím, že je sami správně používáme. Pokud vidíme dítě neustále s telefonem v ruce nebo u počítače, zamysleme se nad tím, zda stejným způsobem nevnímají naše děti nás samotné. Zkusme si uvědomit, jakým způsobem používáme mobilní telefon a počítač, za jakým účelem a jak často. Budeme-li používat online nástroje a zařízení smysluplným způsobem, můžeme být dobrým příkladem pro naše děti a pozitivně tak ovlivnit jejich přístup k používání moderních technologií. Nebojte se toho, pojďte do online výuky. Grow with Google vám s tím pomůže. Více informací o vzdělávání na dálku najdete na webu growwithgoogle.cz/proškoly.